Takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že tohle video berte spíš ze srandy, hej. Hráli jsme vlastně proti botu, můžete si pro něm zahrát taky. Stačí zapnout squady, don't feel, mít customky, zadat jakýkoliv mod a startnout si to sám pro sebe. Takže tak, že to berte jak ze srandy, chtěli jsme to jenom vyzkoušet, kolik dám killů. Každopádně budu moc rád, když použijete náš kód Maxi, který mám s Maxem společně, a koupíte si na něho třeba Battle Pass, jako já teďka. Takže tak. A všichni, co tenhle kód používají, tak těch si moc vážíme. Takže tak, já už se budu dál obkecávat a vy už si jenom užijte video. Zatím čus! Kam hodně těch botů jde do slurpy? Do slurpy. Okej, pesko. Tak si streamám celý týden, ale vidíš, prostě jako s tím lapingem mě nebaví streamovat. Ty píčo, tady je lidi. Jsem rád, že mám to nejlepší zbraň hned ze spavnu. Píči. Prostě jakoliv pingu. Jak je na všem delay, kámo. Dáme battle. No, clean as fuck. Co jsem ty píčo? Zmrdé. Come on. To je plný botu. Nekecáš. Jsi asi neposlouchal, že on že? Myslíš, že tam byl ještě někdo? Jako je to rozmažný, viď? Ale nemám čas. Dál 8 kg není zase tak bad z landing spotu. To je v pohodě. Kámo, jak mám někoho trefit na 200 pingu, kámo, ale... Čau všichni, by the way, čau. Try hardím, víš jak? Try hardit public je jedna věc, a try hardit proti botům, to je první jízda. Čau, Skru. Cs. Holky pište, Skru, když tak. Jestli to nějaká je. Max možná. To co? Do prdele, Max to je.
Hej, ale třeba mne... Kamo, kdybych tě viděl, bylo by to lepší, viď? Ty píčo. Už nabíhaj, kámo. Kámo, mě třeba tohle baví, actually, víc než cokoliv, vole, jiný. Nice bloom, nice bloom, nice bloom. Držte ho, chápeš? Já nevím, kdybych umřel kvůli tomu, ne to jakoby, když to jsou boti. Dám noskou, dám noskou. A počkej, bude to miničko radši. Tak nedám. Fakt je to lepší, maxuje ten stream. A to fuj, však já jsem skoro říkal, jestli ať napíše nějakému Maxovi, já jsem neříkal třeba Maxovi. Jde to hodně poznat žádnou sensku asi, jo, že? Ale jak se teď mění tenhle skin a mě prostě k hubeným skinu sedí malá senska. Jo, je to píčovina, ale nevím. Ještě je mi divný hrát. Malou senskou hubený skinu, prostě k ním sedí velká, kámo, víš jak. Oho. Spadla mě webka, ale ta druhá. Ježíš, já že mám M-ku. Jo, Martíko, logo, logo. Ty brďo, za 30, dobrý, ne? Ale podle mě, kdyby to někdo nevěděl, tak třeba musí myslet, že super prohráč. Čau, Vašku. Kam on se portujou, ale prostě. Kdyby to byl normální hráč, tak jsem ho trefil. Kam to vůbec nedá prediktnout třeba, kam půjdou, nebo tak něco. Ty nejsi mrtvý. Aha, za 4. Chtěl bych. Kolik to je? Pořád pásbl? Ne! Jsou 16 kg do prdele, že 16 lidí. Žižiš, rip. Nedává ti to viny, kámo. A i kdyby to dávalo, proč bych si na tohle farmil viny? Mě tady jsem byl vlastně já, že? Potřebuji hlavně finální zónu nad vodou, ať mu můžu dát noscope z výšky. To je jediný, o co mi jde. Počkej, mě připomíná, že zapnu NVIDIA. A já nejsem ještě v zóně, proto tady nikdo není. Ty píčo. Proč mi to nejde brát, ten idiot jeden? Nevadí. Počkej, než mi ho uděreš. Já nevím, pokud mám střelit dřív teď. Jajs, já musím zabít M-kou, kámo. Ty vole, co to je za blumka, moje beti.
zatím na to vata. Skoro. To je poslední skla, takže... Tak pojď, šéfe. Mám medkity, takže to může být celkem z výšky ten noskop. A nemám matro. Čavaldere. Kolik? 34? Not bad, not bad, not bad, dáme víc, ale GG každopádně.